Radechiu, kdyby mohl tady v té fázi kariéry i do ještě za Real Madrid, i, Tej, vole. I šel by. vole. by, na prostě na o hodně menší plat, aby tam mohl podle mě chytat. I do Juventusu je úplně samovražda. No ale, no, takhle. Samozřejmě jako není to ideální, ale podle mě taky půjdou jako postupně nahoru. Vlastně dal se doma proti al Ahly a hrál Al-Hilal a tam fakt to byla brutální sledovanost. To, to cením. Uh -huh. Ale že nedokážu ty ostatné týmy prilákať, že svojich fanoušiků ani na Ronalda, tak to je no. za mě obrovský průser. Ahoj, vítám vás u dalšího rozkecána, klasicky vás zdraví úder velká k a práža. ahoj. No klasicky no, po minulém týždňu mám Live Islandě, nevím, nevím. Ty jo. jako jo, jak <laughs> jsem opálený, ty vole. Kluku <laughs> vole, měl by si zamakat, vole. Až tak? Je, jo, ty vole, jsem mega, já nevím, jak to bude vypadat na, na kameře, ale jsem fakt mega, jako, že hodně opálený. Ok. Nevím, já nevím, jak to bude vypadat jako na kameře, ale ale jako dost dneska mě právě viděl kámoš a říkal, ty piču, jak jsi černal. <laughs> Říkal, Říkám, no vidíš, vole. <laughs> takže, takže tak, užíval jsem, užíval jsem si na pláži, bylo to velmi v pořádku. Zdravím a zdravím kluky, který točili za mě. Děkuju. Takže tak, no a kluku, co budeme probírat a co bude vlastně na Hero Hero? Takže začneme tým, co čeká na Hero Hero. Pozrieme se na Tomika Millera a na jeho možný odchod s Bayernu Míchou, keďže víme, že jeho situace nie je vôbec priaznivá, navyše teda končí môj kontrakt, dokonce to bude aj druhá téma a to bude Noir 5. Pozrieme sa, už sme to trošku mi načrtli v minulom podcaste na situáciu šiká hložka, ale mm -hmm. prošly nějaké 2-3 týždne, mali jsme už aj medzi tým Európsku ligu a viděli jsme, že teda Adam nedostal aj tak poriadnu šancu, co mm -hmm. čo nie je veľmi pozitívne. Pozrieme sa aj na velmi takú nepeknú vec, ktorá sa stala Diazovi z Liverpoolu, uniesli mu v Kolumbii rodičov. Takže pozrieme se na to, na možné nejaké dôsledky, čo by mohlo teda nejako nasledovať a na to, aký to môže mať vplyv aj na jeho vlastne kariéru lomka sezónu. Potom tu mám niečo nachyta, nachystané zo Saudskej Arábie pre teba a vlastne, že prečo je to dôvod, alebo že je to dôvod, prečo podle mě sa v najbližších 10 rokov teda Saudská Arábia nedostane medzi top 5 lík. A to mm -hmm, som vedal, to čo, na to, čo na to, čo povieš. Takže to budú nejaké top top 5? Top, 5. Okay, možná top 5. Možná ne top 5, ale tak ako to, tak že by sme to vnímali prostě pozitivně nějako, že okay. se to fakt no uvidíte. Takže okay. to bude to bude, to, vlastně, to bude vlastně hero hero. No a čo týká toho no. YouTube, a... no a ještě, ještě Aha, jenom, jo, na, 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 na hru samozřejmě. Uh, Streamou se tam zápasy, ať už uh, Velko je tam teda aktivnější, Velko je aktivista, takzvaný. Takže plus má, máme tam samozřejmě společný chat, uh, společně můžete koukat i na svoje zápasy, nebo respektive tady komunita, kde, kde, lidi, uh, kde lidi spolu i koukají. A nemusíme tam být vlastně vždycky my na těch streamech. Včera se usvědovala jenomu... dokonce EV jednotka. <laughs> No, dokonce, takže a je tam společný chat, takže když chcete fotbalovou komunitu, tak našich jídlů je správný místo. No a samozřejmě Velko píše články, je to jaká klasika, takže ty tam Články píšají Pavlis, Pavlisové Pavlis. analýzy. A, Pavlisové analýzy, Pavlis je taková naše legenda, legenda našeho Discordu a hero, hero, takže zdravíme Pavlise. Uh, no, takže tak. Uh, takže budeme rádi, se taky připojíte uh, na Hero Hero a velko, co budeme probírat v youtubeové části teda? V uh, YouTube části se pozrieme teda na El Clásico, pozrieme se na Zlatou Loptu, Manchesterské Derby a vlastně z těchto dvou zápasů, těch největších, které se odhrali cez víkend, se dost podle pro mě ukázalo, ukázalo se, že United je prostě v ale k tomu se dostaneme. A budeme rozoberať sku také, nie zápasy možno ani, ale skôr také, že čo sa možno ukázalo, porovnanie tých týmov a potom tu máme aj zlatú loptu a tam už vie, viete, vieme, ako to teda dopadlo. Takže to budú nějaké hlavné témy, tie najväčšie zápasy tohto víkendu. Takže začal mm -hmm. by som teda El Clásico, tam to teda dopadlo výsledkom teda 1-2 po gole Gundogana, ktorý dával hneď v nejakých, 5. minúte. Bol to druhý najrychlejší gól klasika v 21. storočí. Rýchlejší dal iba Neymar, nejaké 3 minútky. Na čo vlastne zareagoval teda Bellingham dvomi gólmi. Prvý gol teda brutálna strela 20 metrov, prostě to trhalo sieť. Následne teda, teda dorážka, alebo nie dorážka, ale Skvelý výber miesta v 16, keď to, doťukol to tam, Ter Stegen nemal nárok, 2-1, boom, Real Madrid teraz vyťazil. Ja už som o tom robil na svojom kanáli nejakú takú hlubší analýzu, tam si to môžete pozrieť, aké mal kto príležitosti, ako kto hral a bolo tam kopu, podľa mňa, celkom zaujímavých vecí, ktoré tam tento zápas, zápas ukázal. Můžeme se teda pozrět například na to, že Xavi opět využil Araucha na odstavení a nastupil teda s tromi to by som chcel mega pochválit, skvělo to podle mě fungovalo. Vinicius úplně ztratený, úplně márný, Navyše kancelo tam, brúsil tu lajnu a dokonca pozičně bol teda najvyššie postaveným hráčem Barcelony na ihrisku, to je celkom, povedal som, že šok, ale bylo to tak. Barcelona určitě teda lepší a celý, celý 70 minut povedal by som následně, po gole Bellinghama na 1-1 a potom, čo vlastne aj Ancelotti prestriedal a prišiel tam teda Choselu s Modričom, tak ten zápas trošku zmenil teda, zmenil teda tempo a Real bol teda lepším tímom. Aj tak si ale myslím, že teda Barca prehrala nezaslúžene a bola jasně lepším tímom. Luky, máme tu nějaké citáty od Ancelottiho, Bellinghama a Xaviho, tak keby si, Jest si mohol. Yes, to první Ancelotti. Je to hráč, který umí udělat největší rozdíl. I když je mu teprve 20 let, počíná si jako zkušený veterán. Překvapila nás ta střela, protože tolik gólů z dálky zase nedává. Myslím, že v sezóně klidně může dosáhnout na 20 nebo 25 branek, řekl Ancelotti o Bellinghamovi. Uh, to je první, první, potom druhá, Bellingham. Musím říct, že ani... Že já ani tým jsme dnes nebyli na své nejlepší úrovni. Ale hráli jsme dál, postupně jsme na soupeře zatlačili a přišla odměna. Viděl jsem, viděl jsem v televizi mnoho zápasů El Clásica, musel jsem si to dnes prožít a udělat něco skvělého. Momentálně mi všechno vychází, ale stále je prostor se zlepšovat u Bellingham. A na závěr hodnocení Šaveho. Hodnocení zápasu je velmi jednoduché. Odehráli jsme velmi dobrých 60 minut, dominovali jsme a dali jeden gól. Reál měl dobrých 20 minut a skoroval dvakrát. Myslím, že jsme si dnes zasloužili vyhrát, uvedl na tiskový konferenci Šavy. Ale takový je fotbal. Když nepřidáte druhý gól, Takhle to dopadá. Potřebovali jsme 5-6 šancí na to, abychom skórovali. Real měl 3 a dal 2 góly. Myslím, že náš herní plán fungoval dobře. Jestli měl někdo tento zápas vyhrát, byli jsme to my, tvrdil Šavy. Mm -hmm. Já vám teda opravím teda informaci. Uh, Gundo druhý nejrychlejší gól uh, El v El Clásico v 21. storočí za Barcelonu. Real Madrid tam teda skóroval ještě něco rychlejší, tak aby som to dal na, na pravou měru. Začneme teda Bellinghamom. Já už jsem to trošku rozdobral s chlapcami aj v podcaste o Realu Madrid, který jeho se ty zúčastnil. No ale uh -huh. teraz taká důležitá vec, že Bellingham aktuálně teda v La Liga skoroval už 10krát a jak se uh -huh. pozrieme, tak teda je to 43% všetkých gólov Realu Madrid. Ano? Čo je, by som povedal, uh, to je neskutečné číslo. Neskutečné číslo. Je to samozřejmě ten, ten podíl percentuálny je největší spomedzi všetkých hráčov La Ligy. A by som to ještě teda doplnit, tak Majoral teda 38,5% podíl na góloch, Duro 36, ďalej Zaragoza 33, Ojar Zábal, 30, Griezmann 28, z těch takých zaujímavejších tu máme ještě Moratu 24% a Choselu. Ale kamu, jestli, jestli, sorry, kolik Choselu? Choselu 22%. 5 gólů teda hmm. střelil Hoselu. Choselu. Což je taky jako bomba, že jo? Jako. No jasné. Tak na to, že přišel zdarma. Kdo, no úplně a hlavně, jako je furt na hostování, že jo? Ale na, na to, že je úvod sezóny a už teď má 5 gólů, tak je to podle mě extrémně pozitivní. Chosel přišel zdarma? Uh, přišel na hostování. A, hosti, je, je to ši, hostování jasné. s obcí. Máš pravdu. Máš pravdu. Ale, ale ta obce je třeba 1 milion nebo něco takového. Jo, je to, je to jo, směšný, jo. Jako. Mm. No a co se, co se, týče jako toho Bellinghama, tak není 40%, 43% možná úplně nejvíc na světě? Fú, tak můžeme tak si otvoriť například Premier League, kde nám vyskočí určitě Haaland. Ale a to mož... nebude mít, kámo, jako 43%, že to je polovina gólů. To nebude mít Haaland, jako zase tolik Haaland dal několik 10 gólů, asi ty určitě dal víc než 20. Hmm, zjistíme, velmi, velmi by som rýchlo. Hmm. Ne, Haaland uh, po tých dvoch golov do sítě United má aktuálně teda poměr 50%. Ok, tak je na tom ještě líp. Hmm. Takže Haaland je na tom trošku lepší, cez víkend si to teda uh, vynahradil. Uh, a jak se pozrieme možno ještě na nějakou, nevím, série A, aby jsme mohli teoreticky, série A, tak tam je ten podíl gólů. Tak najdeme tam jedného hráča z Monzy ktorý dal 5 gólov z 9 a jeho podiel 56%. Celkom <laughs> to ide typkovi, ale uh, mm -hmm. je to skoro najviac, keď na dá sa povedať. No a mm -hmm. ten point je tam hlavne ten, že uh, ak sa pozrieme teda na XG Bellinghama, tak vlastne po tomto víkende je jeho XG teda 4,7, stredil 10 gólov. Mimochodom 10 gólov už teraz vlastne prekonal uh, najlepšiu sezónu Zidana, v Real Madrid. To je neuvěřitelný, no. He, takže Zida nikdy nedal v Ligue 10 gólov, Bellingham to dal za 10 zápasov. Ale <laughs> já ja tu mám taký point, už som ho trošku načrtol chlapcom z Realu Madrid, ale oni sa mu tak trošku pekne vyhýbali té uh, tej hlavnej hmm. myšlienke. A ten point je následovný. Uh, aj Erling Haaland například, v té minulej sezóne, ak sa pozrieme na jeho XG, které ale nezahrania penalty, tak, to xG teda dosiahlo hodnotu 23,1. A teda tých nepenaltových gólov dal 29. To znamená, že o 8 gól dal viac, ako by mal. Hej, čo uh -huh. je? A to bol Haaland v top forme, najlepší hráč, prostě zabiják, všetko mu tam padalo. V tejto sezóne teda Haaland má xG celkové 10,2 a dal už tých spomínaných teda 11 gólov. Čiže on ešte uh -huh. svoje xG podstreľuje. Potom tu máme Bellinghama. No, počkej, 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 jestli má 10,2 a dal 11 gólů, tak ho nepostřeluje. No akože, jakože, OK, tak přestřeluje, sorry, tak to. Uh -huh, uh -huh. Přestřeluje, ale iba o nějaký gól. V minulé sezóně uh -huh. to bylo o nějakých, teda, Jako okay. jsem už 8 přibližně, alebo 6, 6 dokonce. A teda, když ratáme ty penalty, ano. Potom tu máme Bellinghama, který má XG 4,7, gólů má 10. Lucky, uh -huh. ten point je ten. Viděli jsme, že prostě velký percentuální podíl tých gólov, které dáva Bellingham, brutálne prestrilovanie XG, dokonce dvojnásobné. Mm -hmm. A vieme, že to prostě dlhodobo nejde. Navyše, mm -hmm. okrem Choselu a tam moc veľa hráčov góly nedáva, OK, Viny bol zranený, ale prostě góly nedáva, celkom utopený je na tom útoku, aspoň z môjho poradu. na to, tomu sa dostaneme. Mm -hmm. OK, Real vyhrál. Ale myslím si, že tato no. že táto výhra by mala byť nejako akože velebená, oslavovaná, Protože za mě osobně ten Real Madrid taky, že drží se na nějakom těnkom hladě, ale ako náhle prostě ten Bellingham mu ta forma trošku dropně a ona mu dropně Aha. to vertě, tak vlastně Real Madrid bude úplně ztratený bez těchto gólů. Uh, souhlasím s tím, co říkáš. Já jsem přesvědčený, že Barcelona vyhraje titul. Pokud samozřejmě se nestane něco takového, že v zimě přijde do Realu Mbappé nebo nějaká devítka ale já jsem třeba přesvědčený, že Barsa ten titul vyhraje, i když samozřejmě fanouškům Realu to líbit nebude. Ale to XG, jestli si pamatuješ, já nevím, pod kým to mělo Tottenham, že brutálně přestřeloval XG a, a měli to jenom, nebo dobrý případ je i United pod Solskerem. Přišel Solskere, a prostě oni všechno tam padalo, úplně všechno. A Rashford v a februári tohoto roku, pamatuješ si na tu brutální formu? Jo, jo, jo. A ono to tak má, že prostě máš formu a ono ti to nějakou chvíli jako vydrží. A já nepochybuji o tom, že Bellingham bude letos extrémně do, dobrý, důležitý a výborný celý rok. O, já o tom nepochybuji, co se týče v reálu. Ale nevěřím tomu, že může skončit jako nejlepší střelec La Ligy. Na druhou stranu, extrémně těží jako z toho systému, jako dlouhodobě je tohle je absolutně neudřitelný pro Bellingham. A to ze dvou důvodů. První důvod je to XG, druhý důvod je, že on se pohybuje v prostorech, kde se bude pohybovat devítka, až přijde v létě. Protože ten druhý gol, třeba který dal, to je prostě malý vápno, to je prostor, víš co, centr, malý vápno, to je prostor, kde má být devítka. A v momentě, kdy tam přijde čistá devítka do reálu, tak Bellingham se do těchto prostoru nebude dostávat. Bude prostě chodit z druhé vlny. to je, to je jako point, co se týče toho dlouhodobého a co se týče i toho krátkodobého, tak takovouhle formu prostě není možný udržet, udržet dlouhodobě, zvlášť, když se podíváš jako na to XG, že to ani není něco jako, že máš, jasně, může se to stát, ale jako něakej, Nějaká procentuální šance na to, jestli to fakt stane, je za mě, je za mě jako malá, protože nemůžeš to prostě přestřelovat dvojnásobně. Že je to věc, že ty máš formu, držíš si to, všechno se ti daří, všechno tam padá, míče se k tobě odráží a to se prostě děje a každý hráč to zažije. A po, potom se právě děje přesně tohle, že přestřeluješ to XG takhle brutálně. Ale víš, že když si vemeš, kolik jsi říkal, že měl Haaland to XG? 20, kolik? Otvorím. Uh, Haaland mal teda v minulé sezóně, uh, si to, v minulé sezóně mal to nepenaltové XG, Teda 23,1 a těch nepenaltových gólů, ano v Premier League a těch nepenaltových no. gólů dal 29. Ale víš... No to si vím, že bych adyby přestřeloval tak, jak Bellingham. 46. Tak, gól měl, no ještě víc, že on přestřeluje víc než o 50%. Takže měl no. třeba prostě 49-50 gólů. Nepenaltových. Bez nepenaltových. to znamená, že by kdyby Haaland stejně přestřeloval to XG a což je lepší zakončovatel, tak by skončil prostě v Premier League na jakých třeba s penaltama na 60 gólech, což je mm. prostě... To je prostě píčovina, že jo. No, A proto si myslím, nebo souhlasím s tím i co si říkal, že, že není možný, aby to Bellingham udržel jako celý rok. Já věřím tomu, že možná i skončí jako nejlepší střelec Reálu. To se klidně potom stát může. Pokud ho, stejně si myslím, že ho spíš asi přeskočí Vinicius, ale vzhledem k té pozici, jakou hraje, tak věřím tomu, že má šanci skončit jako nejlepší střelec Reálu i na konci sezóny ale ne jako nejlepší střelec La Liga a určitě nemůže takhle brutálně přestřelovat XG. To prostě není možný. Mm -hmm. Já jsem jinak pamatuji, že jsme rozprávali, že Bellingham asi někdy dá 19 gólů, ale po nějakou takto jsme to mm -hmm. povedali. Mm -hmm. jo, jo, Kolko, kolko myslíš, ale... že teda dá? No ale počkej, jakoby. já si nemyslím, že, že by dlouhodobě dával tolik gólů. Já si to fakt jako nemyslím, že... protože když se podíváš teďka na ten systém, tak ty tam máš Vinyho a Rodriga v útoku, nebo někdy tam je Joselu, to je jedno, ale podstatně je, že máš tam jakoby dva hráče. A on hraje, Bellingham hraje desítku nebo falešnou, nebo falešnou devítku. A já si nemyslím, že tohle se bude do budoucna dít. Já si myslím, že se vrátí ke 4-3-3, Bellingham bude pozici níž, to znamená, že se nebude tolik dostávat do toho zakončení. A věřím tomu, že může dávat 10 plus gólů nebo klidně víš, že prostě 12, 13, 15. A nevěřím tomu, že pravidelně bude dávat prostě 20 plus gólu. Mhm. Mm Be Belengem, Já, já si to prostě nemyslím, protože teď samozřejmě, a samozřejmě je tady druhá varianta, co my jsme řešili, že on bude hrát dlouhodobě tu falešnou devítku, protože jestli ti dá 25 gólů ročně, tak jasně, že ho budeš na tu falešnou devítku dávat a uspůsobíš mu ten systém. Na druhou stranu budeme se bavit asi o Vinim, že, že mu to no, úplně tolik jako nesedí. A teď jako otázka vyvážit to, no, jakože... A to, a to vůbec nechci říct, že by Bellingham měl být špatný hráč, to v žádném případě, on bude výborný jenom nebude tak gólovej. A to nebude je právě... Ještě se sa dostaneme k tomu Viniciusovi a tomu útočníkovi, ale toto je práve, že Bellingham aktuálně prostě chytil brutálny hype, samozrejme tak takto by mm -hmm. mal za mňa vyzerať 100 milionový futbalista, ktorí přijde do klubu, přijde, nic sa nerieši, žiadna aklimatizácia, žiadne blbosti, 20 ročný týpek, 100 miliónov, príde, ovládne to. Tak to by to yeah. za mňa malo vyzerať, ale myslí si, alebo ak si odmyslíme ten veľký počet gólov, ktorých dal, hej, mm -hmm. Uhum. Ako by se podle teba pozrel na tento přestup Bellinghama? Já ja nevím, že on hrá, on hrá zle behom uh, toho zápasu. To určitě nie. Prostě patrí k nejlepším hráčům aj tak. Ale uhum. za mě osobně 90% toho hypeu jsou ty góly. A tak to je jasný, protože prostě jako góly jsou koření fotbalu, jak se říká. A... Tak to samozřejmě, že ten hype je kvůli těm gólům, protože je neuvěřitelný, že dává takový počet gólů. Mm. V jeho věku, v jeho pozici je to prostě neuvěřitelný. To je jasný, že je kvůli těm, kvůli gólům, ale za mě by to byl fantastický přestup, i kdyby měl třetinu gólů, který má teď. No jasné, no jasné. Já jakože vravím, že... Takže teraz otázka, že je podle teba Bellingham aktuálně nejlepší hráč na světě, alebo je to prostě hráč, který má to nejlepší formu. Vím, že ty otázky někdo si může spojit do dohromady, mm. ale možná tam najdeme nějaký teda Uh, že ako se to dá nějak rozlíšit. To. Jo, chápu. chápu. Jakože za mě, když bychom se bavili nejlepším hráči na světě, tak to musíš udržet, musíš být dominantní rok, jako třeba Haaland. Mm -hmm. Víš, že byl fakt dominantní minulý rok, letos se kritizuje, on se kritizuje a furt je nejlepší střelec Premier League, a to je jako... Aby... a, všichni jsou v píči ze Sona, což jako chápu, ale Borec má o tři góly méně v lize a všichni jsou z něho v píči a na Halanda všichni kritizují a je zase nejlepší střelec. Mi to prostě připomíná, jak Messi Ronaldo Ví, že Borci v té nejlepší éře dva, dva zápasy nedali gól, všichni kritizovali, ale borci byli první a druhý nejlepší střelec, víš, jakože. takže, takže prostě aha, u Haalanda beru to, že nejlepší hráč na světě, bo Haaland Bape, protože ukazují to minimálně, oba dva samozřejmě díl, ale minimálně rok, ukazují, že jsou dominantně nejlepší. Pokud by Bellingham vydržel 12-15 měsíců v takovýhle formě, tak se o tom můžeme bavit. Ale teďka jako po třech měsících má momentálně nejlepší formu na světě. To se zhodneme. Jo, momentálně má nejlepší formu, ale je to nejlepší forma určitě. Momentálně to není nejlepší hráč na světě a nepatří ani jako do top 3, protože za mě tohle, takovouhle formu musíš udržet minimálně rok, aby ses do tohohle, aby ses do jako mohl nějakým způsobem řadit. Mm. A už když máme, no. máme, tu uh, zlatou loptu, tak to je teda podle těba akože, nejlepší hráč na světě? za mě je to momentálně Haaland-Bappé. haaland Nemusíme hodnotit teda sezonu, ale prostě právě teraz. Nehovorím o té loptě, ale nejlepší hráč teraz. Chápu. A Bape, za mě oba dva. O, za... No, oni, oni dva, no. Mm -hmm. A za, a, mě teda za tebe? Bape. Mm, za mě oba dva, za mě jsou oba dva brutální. Jakože... Prostě zase Halan to dokazuje víš ve větší lize. No jasné. Víš, jakože otázka, jestli by Mape byl takhle dominantní. Já kdybych mě, musel vybrat jednoho, tak já vyberu Haalanda, kvůli tomu, že takhle drtí v Premier League. Okay, ale, je ale, ale, je to za mě extrémně těsný, že by to bylo 51% Haaland, 49% Mape, že fakt za mě jsou extrémně blízký, extrémně podobný. Oba dva jsou fantastický a oni dva jsou podle mě momentálně jakože jednoznačně nejlepší jako na světě, že Samozřejmě pak můžeš řešit, že víš, že důležitost Rodryho, důležitost obránců, důležitost brankáře, a tak dále. Ale prostě ten, kdo rozhoduje ty zápasy, tak je Haaland a Mbappé, když to řeknu blbě. Víš, že když to trošku přeženu, tak když vyměníš Rodrigo, to Rodrigo za Declan Rice, tak to nebude takový rozdíl, jako když vyměníš Haalanda za Jesusa, chápeš? nebo i Haalanda za Sona. Víš, tak to bude velký rozdíl prostě. Mm -hmm. Zatímco ty ostatní hráče, podle mě, dokážeš k tomu, aby si vyhrával zápasy jako nějakým způsobem nahradit, zatímco ta dvojka Haaland-Bappe je podle mě úplně ustřelená od zbytku světa. Jinak mm -hmm. dostali jsme tu taky celkom dobrý komentář od Pavlisa, ještě k Bellinghamovi, kdybych se moje pročítal. Mm -hmm. uh, Bellingham má momentálně fázu, kdy je neporazitelný, má píp, velké ego a verí si, verí si, že je nejlepší dokazuje, že je nejlepší. Uh, nemůžeš jakokoliv porazit tuhle mentalitu, uh, ale jako náhle dropně trochu sebavedomě, nebo trošku zvorou technické schopnosti, uh, tak ideš zpátky do toho normálného módu. A s tím dá se to, že souhlasím, že za mě prostě aktuálně Black mu tam prostě všechno padá, je prostě úplně hypnutý, verí si, všechno mu tam prostě padne, každý dotyk, to je úplně prostě to je, to je neudržatelné, uh, aby, ne, aby, aby on dal v každém zápase gól, aby on nepadl šance a všechno preměňal. A říkám, že přijde možno taky trošku nějaká nepomedalená šanca, možno nějaké horšie zápasy alebo niečo a prostě pomaličky do, toho, do tej fázy dropne. Že? Ja neverím, že teraz z Bellinghama sa stane falošná, alebo že taká produktívna mašina. No a teraz otázka na teba, že my jsme riešili útočníka pre Real Madrid, žádný neprišiel. Myslíš si, že práve Bellingham by mohol být to náhradou za, za Benzemu dlhodobo? Že prostě prejde sa na Diamant a například príde Mbappé, bude hrát s Viniciusom v a bude tam Bellingham v úvodzovkách na pozícii tej deviatky. Jo, uh, podle mě je to jedno z možností, já bych to úplně nezavrhoval, protože v momentě, kdy má takovouhle formu, jak to nemůžeš vyloučit. Samozřejmě, my se bavíme zase o třech měsících. No Pokud jasné. to takhle bude fungovat do konce sezóny, on bude, on skončí s 25 golema, tak to za mě nemůžeš ignorovat. Nemůžeš ignorovat a potom, by byla blbost, tu pozici měnit. Jo, v momentě, kdy prostě dá 25 gólů za ten rok, tak podle mě i blbost měnit systém, měnit tu pozici. Potom samozřejmě je otázka, jak to bude vyhovovat Viniciusovi. Pokud ti Viny minulý rok dal 20 plus 20, ale to se mu nebude tolik dařit, tak samozřejmě potřebuješ prostě udělat i tu pozici pro toho Vinyho. Podle mě Bape to je úplně jedno, ten ti zahraje všude a bude všude nejlepší. A s Diabantem Bape by to možná išlo, tak jakože... Jo, podle mě mu jestli bude hrát devítku z křídla v diamantu, tomu to je úplně jedno, ten týpek je jako geniální. No a takže podle mě jako varianta to určitě je, ale, ale v momentě, kdy přijde Mbappé, tak jako samozřejmě to bude vidět rozdíl té kvality, že prostě přijde Mbappé a okamžitě bude hlavní tvář, hlavní hvězda a nemyslím jenom co se týče jména, ale i výkonnostně, tak bude jednoznačně Mbappé. A to Vinicius i Bellingham jsou fantastický fotbalisti, ale jako určitě nejsou level Mbappého ani jeden. Jinak, mm -hmm. co Takže... čo se týká Viniciusa, tak on tam má myslí, on mal nějaké on mal zranění, to mu určitě teda uh, dává nejako, uh, takú, uh, takový obranný štít, plus ta minutáž nebyla nějakou nebola velká, ale já prostě mám stále taký ten pohled na Viniciusa toho zápasu, uh, z toho El Clásica, že se bol tam moment, kedy mal kroz loptu na ľavej straně ihriska, myslím, že tam bol ještě Valverde a už tam bola asi Kamavinga a Vinicius mm -hmm. na hrote útoku čakal na hlavičku, dvíhal ruku. Hej, to, bol rád, mňa, no. to, bol to taký moment, kedy som si povedal, že pre pána Jana. Samozrejme, on se sa tam niekedy dostane aj na tu pozíciu, teda aj na tu pozíciu uh, na to ľavé krídlo, že do šírky, ale častokrát keďže hrajú ten diamant, teda sa tam ocitne na pozícii toho doslova hrotového útočníka. Mm. Za mě tam extrémně teda zabitý, nemá tam prostě ten priestor, nemôže využívať uh, ty svoje skills 1 versus 1, ktoré mu idú proste dokonale. A aj keď sa pozrieme na jeho aktuálne čísla, tak má tam OK, nejaký 700 minút 3 plus 3. Ono, ono to nie je zlé, vravím, že hej, mm. 3 plus 3 za 600 minut, to je v pohode, ale za mě osobně z dlhodobého hľadiska viny na této pozici bude zabitý. Samozřejmě Nie, dá se to či... možno zachránit tím, že, já ja nevím, prídem Mbappé a Vinicius bude moct chodit trošku viacej do ľavej strany, že možno ľavý bek bude trošku viacej defenzívny, nějakou hmm. hybridně usporiadať a že to bude se i hmm. uh, aj, uh, aj Vinimu, a mbapemu Bellinghamovi, ale keď se budeme bavit o čisto statickom teda takom že diamante, že prostě 4-4-2... Hej, alebo 4 1 uhum. 2 1 2, tak za mě toto není pozice pro Vinyho a bude tam taky. určitě ne a a tohle je podle mě jenom otázka času, kdy se to bude muset řešit, protože ty potřebuješ Vinyho dostat. ono to tak klidně může být diamant, ale musí to být trochu hybridní a viny prostě musí hrát z kraje. viny musí hrát z leva. A je podle mě úplný nesmysl, aby se tam někde motal uprostřed. prostě ty Vinyho potřebuješ, ať už to bude 4 3 3 4 2 3 1 nebo diamant tak prostě pokyny Vinyho musí být, že bude z levýho křídla. Prostě není to Ronaldo, který tam bude naskakovat na hlavičky. No právě. Jo, a, a to je prostě velký rozdíl a tohle se prostě bude muset změnit Bellingham, ne Bellingham. Tohle je prostě věc, která se musí změnit, protože viny je za mě pořád nejlepší hráč reálu momentálně formuje formu to Bellingham, ale za mě, jako, kdybych si měl vybrat jednoho hráče z Realu, který bych dosadil do jakéhokoliv týmu, tak to bude, bude, to prostě Vinicius, protože za mě dlouhodobě je nejlepší jako hráče Realu. ale je, je, prostě potřeba ho dostávat jako do těch správných pozic. No. Takže, ještě, je, a podle mě božno... to nemusí znamenat to, že to bude horší pro Bellinghama. Já si to vůbec ne ne nemyslím, mm. že by to znamenalo. Jenom prostě potřebuješ ho dostat, že aby Viny měl větší volnost a mohl se vystahovat do leva, s tím, že ten druhý útočník, ať už to bude Rodrigo, Choselu nebo no kdo jiný, tak může zůstávat uprostřed a třeba v uvozovkách může mít zakázeno chodit na pravou stranu. To je za mě opět v pohodě, aby byl fakt jakože víc ten no víc hrát zády k bráně, více držet uprostřed a držet ty obránce, aby Bellingham mohl, mohl dávat náběhy, tak to za mě není problém, ale Viny nutně musí hrát prostě z levé strany. Tohle nebude dlouhodobě fungovat. No právě a podle mě i proto je lepší, jak by teda uh, hrával možno Viny v kombinaci za mě teda s Choselu. Uh -huh. uh, Choselu bude tím pádem držet střed protože víme, že to je prostě, pojďme to taky, že target man, Uh -huh. Vinný tým pádem může víc držet k stranu a která, uvažujeme s tím, že teda Ferland Mendy je stále teda uh, povím to, že ľavý obranca číslo jedna při aktuálnej formě, aké tam teda nehrá Kamavinga, tak víme, že ten uh -huh. toho moc do ofenzivy neurobí. Na druhé straně je Karvachal, který víme, že do ofenzivy toho urobí a už máme trošku hybridné uspořádání, Po dáme na pravou zálohu Valverdeho a ten nám vyplní to právě krídlo. Ale v, kom v kombináci s Rodrigom je to za mě také, že jaké tam vidím těch dvoch maličkých vraz na hrote útoku, tak si povím, prepána Jána. A potom ještě vidím, ako tam centrujú na nich. Hej? Tak to jsem taky, že no. ah, ježiš, a ježišmarja. A hlavně ten moment, to si fakt dajte, nějaká 50. minuta alebo jaká fakt krozma loptu posun na někoho a Vinny dvíhá ruku mezi Inigo Martinezom a myslím, že to bol tam Araucho, alebo kto tam bol, dvíha, dvíha ruku a hlási na center. to bylo za mňa, to no, byl To, to Čo, týka, no. čo sa týka toho zápasu, tak teda máme tu aj jednu negatívnu správu a to je vlastne zranenie Čuameniho, který by mal byť teda do konca roka, aspoň podle posledných informací informácií, zranený. Také bylo teda oficiálne vyjadrenie Realu Madrid. když to Luky spojíme s tímto, a ak to spojíme právě s tou nezmyselnou formou Bellinghama, tak, ako my, alebo že dokedy podle těba dokáže se Real Madrid pohybovat na prvom městě? <laughs> Já ja se otevřu schování tu tabulku jenom ještě. Máli tam aktuálně teda štvorbodový náskok, myslím, proti, proti Barceloně, uh -huh. A potom tam je Atletico s nezmyselnou formou, je tam žirona a Barca aktuálně čtvrté město. Jo, ja, Atletico, Atletico má zápas k dobru a když ho vyhrajou, tak budou místně nebudou, jako žirona a Real. Mhm. Uh -huh. 28 všichni tři. S tím, že Barca má o 4 míň. Uh, hele, asi nevím, jako víš, že říkat, do kdy budou první, to nevím, ale pokud si mám sadit na dlouhodobého vítěze ligy, tak to za mě bude Barca nebo Atletico. Ale nebude to za mě Real. Za mě teda, já bych sem to tak nějak povedal, že, že toto vítězstvo možno tak trošku zalepí, povím to, možno pre média, možno ne pre fanoušikov, trošku tak oči, mm. že vlastně Real je v poriadku, že vlastně, že ne pro všetkých fanoušikov, ale možno některým a možno mm. některým médiám, že prostě, jo, však Real prostě porazil tu Barcelonu, velkého supera, ja. ale, že ty problémy tam prostě jsou, ale jsou iba tak povím to, uh, zahamlené, ty, alebo, že skrývá jich vynikající Bellingham. Jo, jedno, já s tím souhlasím jako jednoznačně, no. Tak je to víťazstvo, že Jo, že vyhráli na Barcelonu, všetci sú prostě natešení a nějakou tak povedia si no, že nemáme vlastně problémy, alebo ani, ani, ani vlastně tie problémy možno nevidia, alebo si povedia, že akoš na ty problémy, však sme aj tak porazili tú Barcelonu, aj keď máme tie problémy. Mm -hmm. A vravím, že podľa mňa to v istom Okamihu ten reál dobehne. Taky možno nepopulárne pre niekoho, ale jaké som Chcel videl, sem, no, či už teda Kepu alebo celkovo fungování obrany. Teraz vidíme zranenie o ktorý hrával pravidelne. Teraz to bude zřejmě lepiť Kroos, keďže zranění kež Mendy a na levou obranu teda bude iba Kamavinga a Fran Garcia. Už tam bude Kroos na šestke. Do toho ta dlhodobá forma Bellinghama, Vinicius, stratený Rodrigo. Když to všechno spojím do jedného takého gulášu, ne to vidie, že ten Real bude mať obrovský problém, ale ako vravím, že dobre to tak akože, zalepili tým fanúšikom, mm -hmm. oči. Co týká ještě Barcelony, tak tam, já ja mám taky jeden point, já ja už jsem to rozprával s, nej, s chlapcami uh, na streame, čo mi dávali. Mně sa extrémně páči Fermín López. Já jsem z jeho nadšený z toho týpka. Fakt prostě, on za dva zápasy mohl tak reálně 6 gólov. Trafil tam 4 krát, myslím konstrukci brány a 4x alebo trikat konštrukciu, jeden offside a jeden regulárny gol, že fakt velký smoliar, ale vlastně aj pri každé ofenzívnej akcii Barcelony byl v tomto zápase, bol vynikajúci v, proti Šachtare, tam, byl tam bol znamená najlepší hráč na ihrisku. A keď to takto spojíme, že výborná forma teda Fermina, nielen ty dva zápasy, ale aj tie zápasy a ak to spojíme s tým, že máme tam Gunda, Frenkyho, Gavio, Pedriho, všetci sa už vracajú teda po zranění Luky, tak to uh -huh. bude vyzerať ta záloha Barcelony, povím to v ideálnom rozpoložení Toto máme ještě Romeua, kterého už teda fanoušky Barcelony doslova že vyháňají z klubu, lebo je katastrofální posledné zápasy uh -huh. Nečaká, ne? Tak, Jak <laughs> to bude vyzerať záloha, že Gundo bude teda ta regulárna šestka uh -huh. Jako teo, bu, buď Gundo, nebo no, hele takhle, buď Gundo, teoreticky Franky, ale jakoby někdo, někdo jakoby z nich, ale máš tam Frankyho, Gunda a Pedryho a to máš podle mě, že tyhle tři budou hrát jakoby jakoby spolu, co se týče jako co se týče té tý jako trojice. No. A samozřejmě máš tam potom víc hráčů. Jo? Tam má, máš tam, máš tam Gavion, máš tam, máš toho mladého, máš tam toho, toho Rome, Romeu a ještě. A <laughs> jako takhle, hele, tak je to řeknu spíš. Jsou to uh, příjemné problémy. <laughs> Víš, že chceš, je, chceš, to chceš, mít na lavice Gaviho, nebo chceš mít možnost mít na lavice Gunda a poslat ho tam na druhý poločas a tak dále. Takže tohle jsou podle mě příjemný problémy. Každopádně, co se týče zálohy, tak podle mě jediný dva hráči, který má jistý místo, pokud jsou zdraví, tak je Pedri a De Jong. Zbytek hráčů podle mě o, tu, o ten základ musí bojovat a nemá ho jistý, co se týče zálohy. Ale myslím si, dvojice Pedri a De Jong, tak je neposaditelná, že ty jsou naprosto jistý. Ke jsou zdraví, teda? No jasně, samozřejmě, když jsou zdraví. Mm -hmm. a já osobně jsem této šlamastiky jako, že nechcel být. Přiznám se. A ono čo je najhoršie, mm -hmm. že aj nám to píše, že kto větší náhodou teda v zimě nepřijde šestka. Ale ak by vlastně prišla, tak to spôsobí ešte väčší pretlak tych záložníkov. Mm -hmm. A to nezáleží, že tam je, či tam bude Romeo alebo nebude, alebo s ním veľmi aj tak neratame. A on mm -hmm. sa ukázalo, že prostě Barça bez tej šestky, že to bude prúser, že to Romeo nezalepí. Vidíme, mm -hmm. že to zrejme nezalepí. A keby prišla top šestka, mm -hmm tak tím pádem se to celé všechno ještě posuně o ten jeden level. Ta šestka Myslím. by měla mít teda ještě trvalé místo v zostave. Jo. A, to, a to máš <laughs> prostě potom jistou základní sestavu trojce, že šestka nová a dvojice Pedri de Jong. Tam by to podle mě neměnilo a Gundo by prostě nehrál. Nebo mm. ne, že nehrál, ale nehrál by v základu. Určitě. A kdo by ale měl šanci, tak samozřejmě Gavi Gavi zleva, který tam občas nastupuje. Že jo? Ale tam už máš teďka um, Felixa. Takže taky jako vlastně, že on tam nastupoval nejčastěji zleva, teď jak je tam Felix, tak hraje spíš Felix. Takže je to, je to jako zamotaný. Ale, ale, já, o koho se fakt nebojím, ať už přijde šeska nebo nepřijde šeska, ať se bude dělat cokoliv, tak dvojice Pedri de Jong podle mě má místo jistý. Krátkodobě i dlouhodobě. Já jsem právě zvedavý, že jak se teda pomaličky vrátí teda ten Pedri a Franky, že jaká bude vlastně minutáž pre, pro toho Fermina. Já jsem ho fakt viděl v troch zápasoch v radě a já jsem z něho hotový, mm -hmm. čo to je zač. To je neuvěřitelné, čo on ale, ale já jsem dostává. přesvědčený, že tam minutáž půjde extrémně dolů. Jakože víš, že v momentě, kdy budou zdraví Pedri de Jong, tak si nemyslím, že by dostával přednost před někým z nich, plus tam je furt a je tam Gavi. No právě. To je, ta, ta konkurence je prostě neuvěřitelná. To je je to hrozně moc hráčů a, a ani no, ale... bych se no, no. Že Otázka, já jsem... ja teďka nevím, jestli ten Fermin nemůže hrát i na jiných postech, no, jakože, ale zase, zase i tam máš prostě teoreticky, i na tom křídle máš prostě přetlak, že tam teoreticky spíš půjde ten Gavi, že jo. Mm -hmm. Tak on nastupil prostě už ten... aj na pravom křídle a vlastně Michal to napísal, že vlastně zahrají i pravé křídlo. Na mm -hmm. pravom křídle hoši tam bude těž teda, podle mě, přetlak. A my sa hrozně yeah. páčí tej zálohe právě kvůli tomu, ako píše aj ostatní chlapci, že prostě chytí tu loptu v té zálohe a on z ní uh -huh. beží a beží, a on se prostě nebojí, a dribluje, a jde uh -huh, uh -huh, a dává komice. Uh -huh. Takže nevím, mně se pak páčí v tom středě. Na pravom krídle som ho teda ešte neviděl, ale ak by tam zahrál tak len plus, ale pravím, v tej zálohe, sa mi hrozně páčí. A ak teda ste fanoušci Barcelony, a možno máte čas, tak fakt si pozrite Barcelonu, keď hrá tento týpek, a sledujte ho, protože mňa tak dlho už nikto nezaujal ako práve, tento, tento, chlapec. Uh, takže to by bol teda El Clásico a nějaké teda pointy. Ešte by som možno zmenil, že Šavi za mě teda takticky aspoň pred zápasom ukázal nějakou zdatnost, alebo znalosť. Dal to na troch stopérov, Araucho odstavil Viniciusa, Kancelovi doprial tu pravú stranu. Za mě to teda fungovalo velmi dobre. A potom môžeme se baviť, či zareagoval správne tými striedaniami a či nemohol nějakou lepšie skôr a podobné veci, ale aspoň teda to, čo urobil před zápasom, za mňa urobil skvelo, že poslal toho Araucha, dal možno trošku riskantne šancu Inigovi Martinezovi, ale ukázal se jako velmi dobrý hráč a vlastne z 5. stopera se prepracoval až do základu a fakt odhral velmi dobrý, veľmi dobrý zápas. Ještě, ještě jedna věc jenom. Myslíš si, že dlouhodobě Gundo bude v barse jako nějak důležitý hráč? Uh, ne. Já si jakože říkám, ještě teď, jak vyletěl ten Fermin, plus je tam ta konkurence, přišel Felix, to znamená, že levý křídlo není není Gavi. A teď, jestli přijde i ta šestka, tak podle mě se ukáže zpětně, že to bylo jako velmi špatné nebo pravděpodobně to bude velmi špatný rozhodnutí Gindogana. Pro Barcelonu ne, on přišel zdarma, že jo. Ale pro samotného Gindogana, který v City měl klíčovou pozici a neměnila by se ta pozice určitě. Ani, ani za rok, ani za dva. Tak v Barceloně ten přetlak bude mnohem větší a tam jsou už hráči, víš, že minimálně ten Pedri de Jong, už to mají jako jistý a přesně se prostě nedostane. A hlavně jsou mladší. A hlavně jsou mladší no, ty hráči. Jasně. Já, já, jako si, hm, já, si, myslím, že toho dost... A na druhou stranu, jestli si dá v Barce dva roky, možná si splní sen a nebude to jako tak no, jasně. vnímaný. Jako, víš, že ve finále možná ne, ale, ale, taky si nemyslím, že by dostával, dostával přednost, že mu spíš pomohly ty zranění. No. A hlavně za mě to, že Gundo není je šestka. On tam dokáže to zalepit, mm. ale za mě osobně to, co jsme viděli od Gunda posledné dva roky, sa ukázalo, že prostě Gundo je lepší na tej vysunuté pozici. Nemusí být teda nemusí teda tvorca, ale dopřede mu tu vlastně tu pozici toho uh... Bellinghama, akoby. On by byl v pozici Belenhema. Přesně, Gólovej. Že toto je pozice, kterou musí... Ne... Nemusí on mm -hmm. tvořit hru, prostě on nebude KDB. On si to chce vie ťuknúť, To to zase nevravím a mm. je to prostě komplexní hráč, prostě že když ke, když urobíš ten overall rating na manažerovi, tak dáš mu však těch 16 v krovou všetkom, uhum. ale mně se hrozně páčí právě ten jeho výber města, to, že dokáže dávat ty góly, nábehy, toto je za mě skvělý. Takže uhum. na té 6. Jako on za mě... tam odohrá svoje, ale mě je to pro mě a šestka, kterou chceš. Jo, jako typově Bellinghamov hrozně podobný, že oni dva jsou extrémně podobný. Uhum. Takže takže jako na takovýhle pozici si myslím, že by se dal využít mnohem líp, ale tu pozici samozřejmě Barca nehraje, protože mají, mají dvě křídla, mají devítku a tam proto není moc prostor. No jasné. Takže to by bylo teda uh, El Clásico. Pojďme se teda posunout ještě uh, na ten další velký zápas, Manchester Derby. My ho budeme teda hlavně uh, rozoberať z poradu Manchesteru City, keďže uh, v pěto teda výjde Manchester podcast a tam se budeme hlavně teda venovat uh, venovať tomu, čo sa udělalo s pohľadu Manchesteru United. Uh, Pojďme na úvod nejakých pár faktov. Uh, Manchester United teda prehrál v Premier League polovicu zápasov, teda máme 10 zápasov, 5 výhier, 5 prehier a je to vlastne ich najhorší štart v prvých z zápasov od sezóny 1986-87, kdy vlastne z prvých zápasov prehrali až 6, čiže dosť, dosť veľký prúser. Uh, ide o 7. víťazstvo Pepa Guardiolu na Old Trafford. Dokázal vlastně viackrát poraziť i Arsenal na vlastně ich domácím domácom trávníku, takže 7. víťazstvo Pepa Guardiolu na Old Trafford. No a odkedy teda přišel Pep Guardiola do Manchesteru City? To byl vlastně rok 2016, tak Manchester City získal o 145 bodov víc ako Manchester United. A když sme teda porovnali, tak je to 649 bodov pre City a 504 teda pre United, s tím, že vyhral v Premier League o 60 viacej zápasov, 205 ku 145 a taktiež teda City dalo od roku 2016 o 229 gólov viacej ako Manchester United. Samotný, samotné Manchester derby teda skončilo výsledkom 0-3 po za mňa teda strašnom zápase zo strany Manchester United, kde jsme si prakticky nedokázali uh, nič vypracovat, Haaland nám dal dva góly, sporná penalta, můžeme se o tom bavit a potom vlastně dával golešej Foden po opět prihrávke Haalanda, který mohl dávat i Hetrick, ale přiřel to Fodenovi, uh, Katastrofální výkon, hroza, des, prostě to, to se nedalo ani pozerať do strany United, samozřejmě City ukázalo, kde je ich miesto, aký je tam obrovský rozdíl mezi medzi City a United, to to je za mě nedobehnutelné ani, ani do dvoch rokov, můj názor, hmm. tak si teda v City nič závažné nestane. Budem pokračovat nějako ještě faktami, uh, tak Erling Haaland už po troch zápasoch má teda 8 kanadských bodov v, v Manchester Derby a vlastně už teraz je na úrovni Sergio Aguera, chýba mu ještě jeden kanadský bod, aby dobehol Vejna Rooneyho, no a za nejproduktivnějšího hráča Manchester Derby je teda, Ryan Giggs, ktorý má teda 13 kanadských bodov za 29 zápasov, čiže už má 5 bodov Haalandovi treba a prebehne aj Ryana Giggsa a bude najúspešnejším hráčom Manchester Derby v histórii. Abo v Premier League histórii, aby som bol korektný. ty si už Lucky Luky Erlinga Haalanda, to bude opäť téma aj v súvislosti so Zlatou Loptou. Ja len dodám, že Haaland za 45 zápasov v Premier League dal 47 gólov. A ako si ty povedal, že on nasadil tak laťku vysoko, že my jsme viděli, že on pár zápasů nedal gól, alebo pálil šance mm -hmm. a že reálně ho ľudia kritizovali, a kritizujú mm -hmm. stále. Ako je toto možné? Akože, čo viac musí urobiť, že by sme brali, že já ja ho nechcem prirovnávať k Salahovi, protože Salah je tiež tak bráný, že Salah nemá formu a prostě týpek stále dává góly, ale... Ale, <laughs> je to tak, no. Ale Toto je, toto je pro mě ještě větší extrém, kritizovat Hálanda, hej? No jasně, no. O, za, za mě je to prostě Ronaldo level, Ronaldo Messi level. To je ten level toho, že m, tři, čtyři zápasy nedáš gol, nebo za posledních deset zápasů jich dáš jenom sedm třeba a jsi za to kritizovaný. A je to ten level toho, že ty očekáváš, že on každý zápas dá dva góly. Mm. A pokud dá jenom jeden, tak si řekneš ty vole, jenom jeden, jo, dneska. Víš, to je, ten level, na který se Haaland dostal. naprosto bez pochyby bude nejlepší střelec ligy na konci. A i tak bude kritizovaný. Takže je to prostě ten level toho, toho nejvyššího jakoby kalibru, právě kde byl Ronaldo Messi. Oba dva byli kritizovaný. Stačí, aby dva zápasy nedali gol. Nedej bože, když třeba tři zápasy nedali gol, tak to už byly plný noviny. Prostě od Halanda očekává, že každý zápas gol, ideálně dva to je ten level, na který on se dostal, což samozřejmě je, je samozřejmě fantastický. Na druhou stranu to je náročný, zvládnou psychicky udržet ten level, ale prostě Ronaldo jsme to dostali a on se ocení stejně jako Ronaldo a Messi až, po, až na, ke konci kariéry. Víš, že teď si řekneš, ty pičo ty čísla, jaký dával Ronaldo, myslím, že to je neuvěřitelný, že tu borci 10 let v řadě dávali 50 gólů. To je neuvěřitelný. A to stejně si řekneš u Haalanda a Umbapého, ale až skončí. Uhum. Nebo až budou, víš, že až se to bude blížit ke konci a zjistíš, ty vole, tak to je vlastně fakt crazy. Takže takže asi tak, Halent je absolutně unikátní fotbalista, fantastický a mám k němu jenom superlativa, tam nejde, jemu nejde nic vytknout prakticky. On maká pro tým, to je neuvěřitelné. Já miluju, jak hráči si ty pracují pro tým, jak ty nejlepší hráči pracují pro tým. Mm. To je neuvěřitelné, já to miluju. Já, já jsem fakt absolutně unešený z toho, jak Technicky a individuálně nadaný fotbalisti, jedni z nejvíc nadaných na světě, makají pro tým, jako kdyby byli Darren Fletcher. Si jako vytěhal to meno. Já občas takhle vytáhnu Kagau, Fletchera a takhle kluky. Kagu! Ale... <laughs> okay. ale ale ne, myslím to jako, že úplně vážně. Fakt je, je fakt neuvěřitelný, jak, co Guardiola udělal s tím týmem a jak ty nejlepší hráči, který by tam mohli v vozovkách jenom chodit, tak lítaj, makaj pro tým a jsou neuvěřitelně prospěšní. To je za mě něco jako fantastického a, klubu klobouk před Guardiolou, ale i před těma hráčema, protože fakt by nemuseli, fakt by nemuseli. Hálen, když dává tolik gólu, on by tam nemusel takhle lítat, ale on tam lítá stejně jako prostě hráči, u kterých je to, ví, že Jesus třeba, u kterého je to taky, že pičo, ten maká, Mm. No, jenomže Haaland nemaká o nic míň, o nic míň. A k tomu ještě dává čtyřnásobek gólu. <laughs> takže, takže za, za mě, je tohle fantastické, já z tohle u hráčů hrozně cením, já z to hrozně cením. Uh, Mně to samozřejmě líbí u Hojlunda u nás, který jakoby maká, ale prostě ten fotbalový level, to je úplně jiný level, se absolutně dá srovnat gólově. Ale jsem rád, že samozřejmě makám, prostě rád, když, když ty hráči i, i na tom hřišti lítají a a tak, takže u, u Halanda tohle je jako velký, velký big up. jo mm. yeah, no. Kolko a, by, a co, co kolko říkal, by ty, trva, tak... Kolko by trvat United, aby doběhli City? Dokud neskončí Guardiola, tak, tak to je nereálný. <laughs> ok. Já si nemyslím, že prostě... Nevím, co by se kam muselo stát, ještě... Že, jak mají toho Haaland toho v píči, prostě. No, prostě to, je, to je To je prostě, víš, že to už když si řekneš ty vole, tak prostě nějaký rok měli drop city. Mm -hmm. co můžeš mít za drop, když máš týmu borce, co dělá 40 gólů. To se nedá prostě, to fakt. To, to ani, to je prostě, to, je, to je... 40 gólů, to prostě tam... Musíš ty, ani tý tý top, nemusíš top hrát sportu. dobře, ale ty víš, no. že on ti prostě vyhraje polovinu zápasu, ti vyhraje on. No právě. To prostě víš, že, ví, že budeš první nebo druhý s Haalandem. To víš prostě. A plus je tam Guardiola, který je prostě geniální a dokáže ty hráči udržet dlouhodobě motivovaný. Za, za, za mě fakt, dokud tam bude Guardiola, já, já věřím, že bychom dokázali předběhnout City v momentě, kdy tam nebude Guardiola, bude jiný trenér, protože chápeš, Haaland furt bude dávat góly, ale třeba by jich nedával tolik a třeba by nebyly tak silný v jiných aspektech hry. Ale kámo, v téhle kombinaci, kdy tam máš uh, Kevina, který je teď je samozřejmě zraněný, jo, ale v momentě, kdy se vrátí, máš Kevina, který je brutálně kreativní, a v kombinaci s Haalandem a v kombinaci s tím, jak Guardiola dokáže udělat systém, který dlouhodobě funguje a dokáže ho ještě měnit. To je, podle mě to je fakt nereálný, jakože pro nás, já neříkám, že nemůže, nemůže někdo jiný vyhrát titul, samozřejmě může vyhrát Arsenal třeba letos, jo, který by jsou na tom dobře, Tottenham jsme se bavili, já jsem furt stejného názoru, že Tottenham jako ligu stoprocentně nevyhraje vzhledem ke šířce kádru, ale a za mě nevyhrání Arsenal, protože jim prostě chybí, chybí hráč typu Haaland, Víš, jasně, Enkity jak teďka dal Hetrick, plus je tam Jesus, ale prostě Jesus není podle mě hráč, s kterým vyhraješ titul v, pre v takhle kompetitivní Premier League. Ty prostě potřeš borce, co ti dá 25 a 20 gólů, víš, prostě Salah, Kane, něco podobného. A potom samozřejmě musí fungovat i ten tým, že Kane dával gole a to, to bylo úplně hovnu, že jo. Ale, ale podle mě jako já fakt to, tohle City je, je, fakt brutální a extrémní shoutout jako Guardiolovi. A... Ty si povedal, že se to nemůže stát, že by nějako, jako, že tam mají ty hráče, ale viděli no. jsme, že Rodry vypadl na tři zápasy a to City zrazu bylo jiné. No jasně. No. Tak nemyslíš si, že ale právě víš ale počkej, víš, co já ti řeknu? By mohla? No? J jasně, samozřejmě, mohla by, mohla by. To se může stát, ale i kdyby Rodry vypadl na rok, tak ona to, on to bude teď problém. Ano, to nebude problém uh, po létě, protože ho prostě nahradí někým jiným. Chápeš? Systémově. Samozřejmě, ze současného kádru, kdyby vypadl na půl roku, extrémní problém pro City. Ať už by to byl Rodry, nebo by to byl Kevin, když toho Kevina v ve finále dokázal nahradit Alvarez, že jo? To je prostě halus. Mm. Ale ale kdyby vypadl prostě Haaland nebo Rodry, což jsou asi momentálně nejdůležitější dva hráči, i důležitější než Kevin, což teď jako vidíme, tak tak prostě by se to vymyslel nějak jinak, stejně jako se říkalo, že ty pičo, tak kdo nahradí kancela? Kdo se tam bude stahovat? No a kámo, on vystahuje Stan Stones? Mm -hmm. Chápeš, a to bylo taky taky, že hm, tak bez kancela to bude, to bude obrovský problém, že jak na najdeš levýho beka, který bude ideálně pravák a bude takhle technicky dokonalej a, a bude i fyzicky silný, aby mohl hrát v tom prostředku hřiště. Prostě extrémně těžký, prakticky možná na světě ani nikdo takový není. No a tak on nehledal toho hráče, on prostě vzal a vytáhl tam stopera, bum. A taky to nebylo hned, trvalo to, víš, bylo nějaký půlroční zkoušení. Ale já jsem přesvědčený, i že kdyby prostě Kevin skončil, nebo Rodry odešel, nebo cokoliv, nebo víš, že přišel ve ban zasázení, to je teďka moderní, tak by dostal roční ban, tak prostě Guardiola najde nějaký řešení. Buď přijde jiná, jiná šestka, nebo prostě tam bude hrát ty vole Stones, nebo chápeš, nebo vytáhne úplně někoho jiného, kdo tam bude hrát a pičo, vole, bude tam hrát Kanji. Čiže myslíš si, že eh Rodri zápas jako teda že chýbal, ale akonáhle by teda mm -hmm. vypadl na nějaké delší období, tak mm -hmm. by prostě Guardiola začal hledat nějaké dlhodobé řešení. Možná aj vo svém týme, a možná na přestupovém trhu, tak to samozřejmě, ale hlavně teda, mm -hmm. že myslíš, že by se teda opět něco teda v výrazně zmenilo, aby toho Rodriho nebylo až tak cítit? 100% Děkuji, to je jednoznačně. Prostě změnilo, samozřejmě na tři zápasy nebudeš měnit systém, to ani nejde, to prostě není možný, mm -hmm. ale dlouhodobě, kdyby to bylo, že vypadne jako tonály teďka, že víš, že 10 měsíců bude mimo, tak 100% se začne okamžitě zkoušet jako nový systém a bude se, bude se dít něco, aby, protože ty typologicky nemůžeš nahradit Rodryho, protože zkrátka v tom týmu není typologicky nikdo takovej, kdo by ho dokázal nahradit. To znamená, že ty musíš dělat něco jiného. Stejně jako když si ty jednou odejde Haaland, tak nemůžu ho nikým nahradit. To prostě není možný. Stejně jako Liverpool, když odejde Salah, není to možný ho nějakým způsobem nahradit. Stejně jako když Tottenham odešel, okay, není to možný, ale můžeš to udělat tak, že posuneš tam Sona, dáš tam Medizna, do tam neměl nikoho takhle kreativního a najednou máš týpka, co ti každý zápas dá asistenci v podobě medizna. Chápeš? A ty to dokážeš nahradit a nemůžeš nahradit hráči za hráče. A myslím, že podobnej, něco podobného by se stalo i v, uh, v City, kdyby uh, zmizel na dlouhou dobu Rodry. Prostě by se nahradil jinak. Mm -hmm. Ať už systémově nebo typologicky hráčem, ale i to, že by přišla nějaká jiná šestka, tak by vůbec nemuselo znamenat, že by se hrál stejný systém. Chápeš, že on ťažko nájsť Rodri, ťažko nájsť hráča no právě, jako práve, právě. Víš, ale přišla by nějaká šestka a ono by se, něco by se změnilo. A teď jako nevím co, protože prostě, kdybych to věděl, tak trénu místo Guardiola. Nebo víš, že spoustu trenérů dokážeme odhadnout a v uvozovkách, nebo i bez uvozovek, dokážeme jakoby poradit nebo očekat nebo předpovídat řešení. Stejně jako jsme v létě říkali, Barce bude chybět šestka, protože se podíváš na ten kádr a vidíš to. Nemusíš prostě být Guardiola, abys to viděl. Uh, a takových jakoby, věcí je jakoby víc viděli, viděli jsme prostě u, u United. Neměli útočníka a bylo jasný, že bude chybět útočník. Neměli Šesku, bylo jasný, že bude chybět Česka, když přišla Šeska a to začalo fungovat. Víš, a jsou věci, které jsou evidentní a díky tomu, že prostě stačí fotbal sledovat pravidelně, analyticky nad tím a kriticky přemýšlet a dokáží se k tomu dostat. Ale to, co dělá Guardiola, jsou věci, které podle mě normálního fanouška nemůžou ani napadnout. Ale nejenom fanouška, ale i lidi, kteří to fakt řeší extrémně hloubky, jako to řešíme třeba my tady v podcastech. A nebo i spoustu jako dalších uh, lidí, co, jsou, co nahrávají s náma podcasty, co jsou u nás hosti, nebo i spoustu co jsou tady na Hero a řeší to v komentářích jakože do detailu a dělej se jako analýzy, tak podle mě je fakt těžký se dostat do něčeho nebo do toho myšlenkového pochodu k Vardioli. Já už tak povím, že teraz to máme trochu jednodušší, lebo už nad tím přemýšlíme tak, že možno pověš aj variant, který ti vyzní crazy. Mm -hmm. A povíš si, že toto možno zkusíš. Chápeš ma, že už se na tím že už uh, nepromýšľaš tak konvenčně, ale když fakt tak, že čo by tam ještě mohl vymyslet? Víš, jakože už mm -hmm. se na to pozráš trošku jinak mm -hmm. pri Guardiolovi, ale stále úplně. je to velmi ťažko trafiť. Extrémně, <laughs> že... jako extrémně, extrémně. A on, on prakticky to úplně změnil. Jako dovedí si představit, že Eriksem by někdy v minulosti mohl hrát osmičku. Aby bavím se o United teďka, ale. Nebo, nebo víš, že, že prostě. Bernardo s Kevinem v středě zálohy spolu. To je neuvěřitelný. Bernardo Kevin střed zálohy. To by si v životě neřekl. Jo? Nikdy. Tak, takže prostě to Guardiola to úplně změnil a pro mě, já už jsem to říkal, mimo, pro je fakt nejlepší trenér v historii fotbalu. Guardiola mm. prostě. Možná teďka, kdyby se teďka skončil, tak by to bylo takový, že. Měl by tam konkurenty v podobě Fergasna a v podobě, jakoby, ještě bychom tam určitě našli další trenéry z historie, ale až on skončí, tak podle mě to bude absolutně bez diskuze, že skončí jako nejlepší trenér historie fotbalu a, a cokoliv jiného by mě naprosto šokovalo. A podle mě to bude mnohem větší rozdíl, než to, že řekne, řešíš Messi Ronaldo. Jasně, drtivá většina lidí dá, dá dneska už Messiho jako na toho, mm, toho nejlepšího na světě. To si, historicky. nemyslím. to si nemyslím. Já si myslím, že jo. Nebo koho myslíš, že, že, že Ronaldo, jo? Stále máš hrozně velká Ronaldo fanouška. Nemáš, tady. ale když uděl, Souhlasím, ale když dáš, uh, kdyby takhle každý na světě musel dát hlas, tak jsem přesvědčený, že vyhráme si. O tom jsem přesvědčený. Jako nejlepší fotbalista na světě jsem přesvědčený, že vyhráme si. Můžeme zkusit ale to v že... komentároch, napište Ronaldo alebo Messi. Musíte si no, vybrat, či už na Discordě, nebo do komentáru no. na YouTube. No. Napište. A... A to jsem, to jsem jako, jako třeba se pletu, ale za mě jako určitě jako Leo. No a, a mezi trenérama si myslím ale, že to bude mnohonásobně víc jednoznačný, až mm. skončí Guardiola. Že to bude fakt tak, že Guardiola a že ani, víš, že tady ještě máš diskuzi, máš tady někdo řekne jako Maradonu, někdo řekne, nevím, Pelého, jo, někdo řekne Ronalda a, ale pravděpodobně se dostaneme k tomu, že Messi je ten nejlepší, a pak řešíme, že pravděpodobně Ronaldo druhý, někdo ti řekne Maradonu a tak dále, ale to první místo je podle mě jasný. No a u trenéru si myslím, ale že to bude úplně suverénní. No. Já, já už jsem porátal, já už jsem teda uh, Discord, náš, mm -hmm. YouTube, porátám do dalšího podcastu a zo 14 mm -hmm. komentářů, které se k tomu vyjadrili okamžitě, tak 14 mm -hmm. komentářů bylo Messi. No, a to je zase naša teda. komunita, my tam fakt máme velké lidi, s kterými se dost názorově zhodujeme. Mm -hmm. uh, takže 14 lidí z naší komunity rychle zahlasovalo a mm -hmm. 14 lidí podalo Messi, ani ten mm -hmm. Ronaldo. A, a já jsem extrémně jako fanušek Ronalda a miluji Ronalda a kdybych si mohl vybrat že jednoho hráče na světě, se kterým bych se chtěl nejenom potkat, ale kterého bych chtěl i vidět, Jakože v Primu, kdybych se teď mohl vrátit v Primu, tak jeden fotbalista z celé historie ze vždycky, bych prostě chtěl vidět znova Ronalda. Já ho miluju úplně, jakože suverénně nejvíce všech fotbalistů, ale podle mě fakt, fakticky, fakta jsou jasný a nejlepší hráč fotbalista je prostě Messi. A. Čili vyhrál osmou za tu loptu. No, jasně, <laughs> vyhrál osmou, nebo Fabrici o to minimálně sdílel a my s tím počítáme, že to je fakt. A jo, my, my, to A vy už hovoríme... To samozřejmě víte v momentě, kdy sledujete. Jo, to, my to, tak jdeme, že doslova hovoríme, že Messi vydal za tu loptu, lebo nahráme to pred. Uh, Asi uh, dvě, dvě, počas, dvě, hodiny před vyhlášením. Nebo no, počas, čekáme. počas už nám vlastně vyšla uh, nějaká liknutá teda verzia s tím, že zatím těch prvých 5 umístění tam teda vychádza. Uh, mm. Martinez byl 15., přesně podle líku, Gundo 14., Bunu 13., Leva 12., Salah 11., Luka Modric čistá jasná na desiatke. Uh, tuším. A můžeme sa o tom potom ďalej samozrejme baviť. My budeme robiť vlastne mm. aj ďalší týždeň našu zlatou loptu. Protože je to vlastne taký špeciálny bonus pre Hero Hero komunitu. Uh, takže tam si robíme tu našu typicky 25-ku, ako to robíme vlastne každý rok. Mm. A Luky, 8 zlatá lopta pre Messiho. Mm. Tak prvá otázka, že komu by si to dal ty? Abo vlastne to poviem mm. až potom. To poviem až potom, komu by si to dal ty? <laughs> to, by, to by nedávalo zmysel. Ja bych to, to, bych to, to, to... To první místo bych klidně vyřešil teďka, že potom musíme dát okay, tu, tu okay. naší, to první bych klidně dal, Po tu tu 25. uděláme potom příští týden Dobré. v rozkecánu, akorát to bude v té hero verzi, yes. ale, ale pro mě jako já osobně bych to dal Haalandovi, okay. to, jako no to už jsme řešili. Taky, to jsme už řešili asi, jo, to asi mm -hmm. je žádná tajná informace. A, a co, co byla ta druhá půlka otázky? no, že čo vravíš na to, vlastně, že to vyhrál Messi, alebo čo to znamená mm. možná, možno futbal? No, za, pro mě to neznamená nic, jako to, že je v té ankete Bono, tak víš, že je to úplná sračka. <laughs> Jakože co to znamená nic, kámo, tam, však, co tam kurva dělá Bono, vole, proč je desátý? Však každý rok tam jsou úplný sračky. Julian Alvarez v prvé desiatke, to by se hráčo na světě to je prostě úplně mimo, i ten Borec nehraje ani v základní sestavě, ten hraje teďka v základní sestavě poslední tři měsíce, který se mimochodem do toho nepočítá, jo? to je za minulou sezonu. Jo, za minulou my, sezonu nebyl v základ, ani v základu City, ty vole. Takže Ještě ví, že... Podle líku bude vyšší jako Bernardo Silva, len doplním. No, to je prostě, hele, to celý, uh, celá, ten zlatý míč je prostě sračka, takže za mě to jako nevypovídá absolutně nic. Tak to a... dobře nevypovídá, ale tak je, prostě máme tu nějakou anketu, kterou berieme, že je dáva dává se no, každý iné, rok no. teda najlepšemu hráčovi na světě, alebo tak to aspoň mm -hmm. vyzerá, lidé o tom hlasují, tak prostě je to v No o, o tom nehlasují, hlasují o tom novináři. No jasná, ale kdyby to boli ľudia, kámo, myslím, že by to bylo jiné? To je pravda. Asi by to jiné nebylo. Mě by jo, to jiné. Protože kaž, prostě všichni fanoušci Barcelony by to, by to Presne, dali. Přesně, víš. Messi mu a... Asi no, tak. Realu, ty by dávali Ronaldovi ty hlasy. No, ono by jasný, to asi ne. aj tak nebylo objektivní. Prostě máme mm. tu nějaký způsob vyhlasování nejlepšího hráče na světě. Vyhrál mm. to Messi 8 x čo je vlastně suverénně nejvíc. Mm. Uh, do toho ty mistrovství světa. Nevím, jakože za mě Messi la dneska, tak jakože... As... Myslím si, jako bude tam ještě kopa Amerika, pre Messiho, a tak to je kopa Amerika, to my tak Evropaně až nevnímáme, ale. To je Jo, ale za mňa je to taky ten. Dneska prostě taky ten. Taky ten zlatý klingec pro mě jeho kariéry nastane. Není, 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 není. Ten yeah. byl. Kámo, majstra světa. Ano, já chápu, že to bylo. To byl vrchol, to byl vrchol kámo kariéry. Ale teraz Ťámo, po tých majestrstvách světa si prostě prevezme tu zlatou loptu, je vďaka tým majestrstvám světa úosma zlatá lopta. Máš to takový jako prostě dobrý doplnění. Jak když někdo prostě koupí auto a pak ti k tomu ješ, ještě dá vole, vonavku do auta. Zlatá lopta je vonavka do je Zlatá lopta je voňavka do auta. <laughs> to je prý to opravdový, opravdový auto je prostě World když vyhrál mistrovství seta. to je prostě to tím podle mě, on už podle mě předtím byl jako nejlepší hráč historie, ale tím to naprosto utvrdil a potom mistrovství seta podle mě už není diskuze o tom ani. Mm -hmm. Páči Minimálně se v mých očích. že my uh, Messi je jako Karel Gott so Slávikmi. <laughs> <laughs> jako ano. Máme tu už i novou, novou cenu, kterou budeme vyhlasovat typicky na konci roka. Cena nejlepšího voněvka 2023. Takže uvidíme. Už chápete, jako to budeme myslet, že čo je ten hlavní úspěch, a voněvka je taky, že krásný to zatok. Uh, já to, za mě teda, vlatovat to není voňavka, ale fakt je to beriem tak jakože že to je ta posledná, kterou vyhrál. lebo to je každému asi jasné. Posledná u osma prostě neuveriteľné číslo, nikto to nevyhrál, nevyhral. Môžeme sa kdo to bude teraz vyhrávať, ale za mňa je to také, že dnešní dňom možno už, <laughs> Ne že dúfam, ale už som to asi viackrát povedal, ale toto je prostě fakt, možno tej koně, fakt tej éry, že éra, to, nechcem, neviem, či vám povedať ešte Messi a Ronaldo, ale že fakt toto už je ten koniec, lebo fakt už teraz ten Messi už definitívne nebude na očiach. Kápeš. On si tam ťukne uh, no to Inter Miami, dobre, něco se tam dostane, ale týmto to končí protože že no dovidenia, jasne, jasne, v 8, za, za ta lopta, už tam prostě nič iné nebude. Vravím, ešte teoreticky čisto, ak sa bavíme, možno ještě ešte tie Evropy so to Ronaldo. Mohlo. No a kámo, já ja ti říkám World Cup 26. <laughs> Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo versus Messi v finále. <laughs> Messi už ne, on to povedal. No, se jako povedal, že končí v repre, někdy v roce 2014 nebo 2016, nebo kdy to říkal. To je pravda. A ceně jinak Tomiho. Já si to nás... furžiju, já si to furžiju, já si furžiju sen, mistr Sista 2026. Nevyšlo mi to 20, uh, kolik to dva? bylo? 23, 2. dva, 2, mi to nevyšlo, ale 26 si žiju ten sen, Ronaldo versus Messi v finále, Mr. seta. Mm -hmm. Já ale bych som chtěl velmi opravit. Děkujem teda uh, Tommymu Tomi že má, že má opravil ale to nie je konec éry Messi a Ronaldo, ale to je konec éry Messi, Ronaldo a Podolsky. A tým by som to uzavrel. a tým by som to uzavrel. Yes. Takže zlatá lopta pre Messiho, 8 zlatá lopta vlastne ešte navýšil ten svoj rekord. My mu teda blahoželáme. Našu zlatú loptu si robíme teda ďalší týždeň v Hero Hero sekcii, bude naša klasická top 25 -ka. Verím tomu, že Luky opět dá na druhé miesto Rudigera a Oh. Já moc zasloužil si to tehdy, vole. tehdy jsi to prostě zasloužil. Nikdy, ale tak. Je to tak. Můžeme teda potom urobiť, zapomínáš. Můžeme potom opět urobiť uh, to hlasování na můj rebríček a tvoj rebríček. A, že, k to, yes. a, a, můžeme tam dát speciální, speciální je, který, který, hráč bude voňavka. Dáme 25 hráčů plus voňavku. Jakože speciální umístění. Já tam Alvarez asi na voňavku. Kámo, tak, taky mě napadl, ale tak dám někoho jiného teda. Dobre. Ale můžeme dát 25 plus zvoněvka. <laughs> 25 plus v pondělok na Hero, Hero. Plus, aby jsem to teda ještě uzavrel, tak vlastně program na tento týždeň je taký, že vlastně dneska nahráme vlastně v pondělok rozkecáno, hned potom máme Manchester United podcast, no a z těch plánovaných věcí ještě teda budeme streamovat United vs. Newcastle v stredu, v sobotu zápas Newcastle Arsenal a súbeřně tam je i Bayern, Borussia Dortmund. No a v neděli teda streamujeme Real Madrid proti Vajekánu. Takže taky je program na zvyšok, zvyšok týždňa, ak tam teda ještě nič iné nevyskočí, čo je vždycky samozřejmě možné. No a ideme už teraz na Hero Hero, kde nás čaká teda viacero, viacero tém, ještě to zhrneme. Pozrieme se na Millera, Noera, Šika s Ložkom, vypískaný Lukaku, Kauza Diaz a jeho rodičia, Saudská Arábia, no a to jsou vlastně té témy, takže pojďme na to, luky pozdrav, to ukonč to a jdeme. Yes. Zdraví vás vítěz uh, ligmistru Rudiger z Chelsea. a kámo, kámo Rudiger se... byl čistá voňavka Rude. z tvojej strany. Kámo, tak ty jsi úplně <laughs> posral. Kámo. To jsem tě musel no. trošku, tak nahecovat. Ne, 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 ne. Rudiger má boj, měl si jeden rok. Rudy byl král. Lidi tě neocenili, ale já to viděl, neboj se. Doufám, že to k tobě dostane. Uh, vidíme se na Hero Hero, doražte, pokračujeme dál, nekončíme zase minimálně hodinka ještě Hero Hero, zatím ahoj. Čau tě.